Tady vítejte u nového videjka a tady si zahrajeme název hry. Počkejte. OK, hele, hra se jmenuje Strongman Simulator a jak vidím, vypadám OK. Šipka mi to někam ukazuje, tak jsem 6 pírků, úplně pohodička. Okay. A hrál jsem to poprvé, jo, takže okay. 3. Díky. Teď jeden bomby. Já se docela zvětšujem. Docela zvětšujem, hele. Jsou i pety. Okay. Tady je za Robuxy, tady je taky za ano. Yes, kámo. A tady ještě budeš ty Biddy the Toilet. Zkusíme, ne. Docela bojím. Takže pírka nazbíráme, to je easy. A kachničky, no, hele. Odeberem. Ok, tak to už půjde na pohodičku. Ok, tady jsou hodně aren. Takže toho bude mega hodně. Ok, ale to docela mega rychle ubývá. Dáme duck. 6. A nedám. 5 taky nedám. 4 aspoň. Yes. 100, ok. První 100 vydělaná. Ale sorry, že neumím mluvit, ale... Ok, 200. A co mi přidají ty pety? Tak jsem museli taky ale koupit. No. To nechci. No to vypadni. No aspoň reál. To je taky dobrý. A pet. Tohle přidává 3. Equip a sem dáme tady to. No tak teď to pojedu i takhle, ne? Doufám. Jo, to je na pohodu. Kámo, to je easy. Kámo, ty pety, nevím, co přidávají. Zkusím 4 kachničky. 6 pírka, hele. 6 kachniček. To už nedám. No. Tak to taky nedám. A takhle to už dám. Kámo, ale... Co mi vlastně přidávají ty pety? Energii, ok. Energie máme teď dost, takže můžeme jít posilovat, ale jak chci na tu největší. Ukaž. Počkej, co to? Nevypadá to moc dobře, ale ok. Ok, už nemáme energie. Kamu, já nechci za Robuxy nic. Teď 6 pír. A tohle bychom už mohli dát. Měli, ok, jak nic. Grab. A 6. To už dáme, ne? Úplně na pohodičku. Teď už jsme v takový dobrý verze. Jsme baby noob. Ale já zkusím 6 kachniček a jeden toilet. To dáme na pohodu. Kámo, to není tak těžký, ne? Kámo, ten zvuk, počkejte, ten zvuk, hej. To je prostě... Ale já zase půjdu
tenhle, ten triček, ale zkusíme 2. Hej. Yes. Já zkusím kontejneru. Kámo, co to dáme úplně? Dáme to nějaký viny. Ne. Škoda. Já nechci to. A teď jdu posilovat. Doufám, že ta činka bude už normální. Není. Co mu je? Pořád jsme baby noob. Já už nechci být baby noob. Okay. Pořád baby noob. Ale vypadám... Amo. A má 6... Pěkně 6. A tohle dáme na 3, jestli to dáme. Easy. Boom. 800, kámo. A tak zkusíme jenom toalety. Třeba 5. To je na pohodu prostě. A tak zkusíme úplně všechny. YouTube, tam je YouTube button. To není YouTube button, ale... Ok. Ty, co to bylo? A to je na pohodu prostě. Boom, a jsme tam jako. Jop, takže pírka. Máme otevřený další svět, ale na to se ještě netroufám. A mohli jsme se to zkusit. Půjdu z kontejneru. Jedem pod sem za mnou. Tady se to záměně asi nevejde, ne? Škoda. A tady jsou nový pety. Nebo 500, ok, zatočíme. To nechci. Aspoň za 5 pro... Aha. Ale... Já si dám asi... Panekvy. Dám si... Počkej. Shakes. Tohle mi padly, ok, takže činka a míč. Tohle a tohle je nejlepší. Ok, hele. Jak myslíte? Já si dám 4, 2. A mám aspoň něco. Ok, hele. Takže pojďme činkovat. Konečně ta činka už vypadá normálně. Až jednou. Nemám robuxy. Stejně mi to tam vyskočí. A teď? Yes, to je pohoda. Jopa, já si myslím, že se dneska jsme se dostali hodně daleko, takže když chcete další díl, tak dejte like a odběr a zatím čus.